Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se podíváme zase na takovou tu prasárničku při pátku a ukážeme si tady něco, co zase jako umí prase fávo, že jo. Co jiného si člověk jako může představit po tím, než jakože prasárničku, že jo. Takže jsem podíval, jak toto frajer na letišti, na topu, bez artiny, povodí, potrápí a tak dále. Ale myslím, že fávo absolutně nemusím představovat. Tam prostě, když to tam pustíš a trefíš to, tak máš prostě oh happy day, něco v tom smyslu. Kdežto ten na té druhé straně úplně jako nezdílí tvoje potěšení. Tak na letišti, já už jsem strašně dlouho nebyl na letišti, zrovna dneska na streamu jsme řešili, že si, já ho mám totiž v blacklistu, co? Ale jo. Už vidím to, Freda. Hele, pojdu s vámi na kopec. Tam se všichni navejdeme. To nevadí, já se tam vespu. Chudák. Chudák. Dobrý, no ale to, hele, první kill, je to osmička, tam to je takový, to je jaký jednohubky, to by někdo mohl říct, ale to se nepočítá. Dobrý, to se nepočítá. Tak jdem se podívat na to, co se samozřejmě jako započítá. Tam skoro vždycky někdo píkne, jako skoro většinou. Hele, prasátko. Tak to jsem ale na tohle jsem zvědavej. Ty vole, kopulka na 340 metrů, jako trochu se mrcasí, ty vole, si trefí do kopuly, tak se, ne, já bych jí tam, hele, budeme sledovat, byl plnej, s tím prasetem, pojď mi. Úplně bych nestřílel na slepici, hele, teď tam ten petem, ale na slepici bych určitě jako nestřílel, přijde mi to takový, nevím no. Ale hele, no, netrefili jsme ho, prase je plný. Prasátko je plný. Teď nevím kam aimí. Jo, je tam. Já jsem chtěl říct, že to asi netrefí, ale... Jo. A pan Patton to dostal. Přímo mezi. Au. Dobrý, tak... druhý výmaz, pohodička. Tak, teď tam to prasátko. Ale on nám ukazuje i tu vaničku. A bylo to. Byli jsme samozřejmě jako, viděli jsme ten horní plát. Samozřejmě kdyby možná asi jako byl jako dole, tak vlastně nám ten horní plát narovná. To znamená, že tam bychom jako mohli, ale i dobrý jich 600, je furt dobrý, že jo. Prostě 600 je jako prýma, to na zemi nenajdeš prostě, tak jako 600, že by se někde válo 600, asi řekl, ale to je v pohodě. Takže to máme v cejku. Tak tam zase vidíme. Hala. Tak jo, no. Myslím, že tu už máš 12, 13 nějakých, že jo, 13, co jsme tam na dvě rány praseti dali. To už je samozřejmě jako sympatičtější, tak. Tam jsme si slyšeli salvu. Podíčka, hele, vždycky jako nabít, píknout, hala. Pojď. Ne, tam hledáme. To je tak jenom tak, aby jsme si dali. Ale na to, že vlastně neprobíjíš a vystřelíš, dobře, ten náboj stojí 8 litrů, což je vlastně ve výsledku jako dost, ale ani ti negarantuje, že budeš dávat 6 kilo, ale zatím jako dávat jen tak jako 6 kilo, protože jako chceš, tak to si myslím, že je taky sympatický, že jo. Hele, tamhle frajer, něco 700. Jo, on se tam mě, jo. To už bych chtěl asi moc, aby jsme trefovali i takovýhle jako nesmysly. Tady samozřejmě po tom výstřelu, tím jak jako člověk svítí, tak se chce schovat. To je jako výborná věc, když to chytnete, obzvlášť třeba tuhle tu mapu. Ve finále vlastně všechny taky ty otevřené mapy, když trefíte a nejsou tam artinky, tak vás to baví. No, tady bychom ho mohli típnout. Vypadá to ale, že prase střílí héčka, jestli se nepletu, protože tam frér dostal héčkem za 3 čenta. A zrovna ještě vedle to prase. Takže asi z největší pravděpodobností ano. Tak, tady si to hlídáme. Dobrý, tam jsme nechtěli střílet na pár hápek. No a teď co? To je taky pár hápkový. Tak, za náma TS5, kterou trošičku... Tyve, nevím, jestli chceš střílet tohle z toho. No, chceš ho střílet, no. A...
Když ono ti tak na jednu stranu ti je taky jeho líto, že jo, prostě ty chceš dávat prostě 1500, že jo, 2000 a pak bys měl tady dotípávat stroje, to je i tady trošičku jako mentalita, že jo, si říkat, tyhle jako to kolik dát a já ho nechám a mně se stalo milionkrát, že tyhle toho střídat nebudu a pak frér prostě se to tam jako ještě přežil, objel dozad a začal mě sypat dozad, že jo, já si říkám, ne. A kdybych přesně nebyl takový ten hamtivec, který prostě chce jenom tu jo. To je škoda, že to tam neprošlo, ale nikdo zapálil, takže taky dobrý. Tak, 6000 damage. A co tam zbylo všechno? Zbylo jim tamto 50 kilo, 277, 2500 mička. Někde je ten šár, 95, karavan na druhé straně. Jako pozor, sučko, ještě tam toho máme relativně dost, co můžeme pěkně jako... Každopádně, ještě bych chtěl říct jednu důležitou věc. Kolik lidí tady u toho videa, nebo respektive, co na to koukáte, pijete nějaký energetický nápoje? Po případě... Jo! Ještě jak to zakryt tím pravým, ne? Prostě jakože... Mám tě. Jo, 17,50. Ježišmarja, mám zase... Já vždycky, když na takovéhle věci koukám, tak mám brutální chuť si to zahrát. Že jo, úplně jako brutální. Ale vrátíme se k tomu energetiáku. Pijete energetiáky a už jste měli bombu, kterou tady můžete mít přes země o 10% levnější. Už jste to zkoušeli nebo neskoušeli? A ještě který vám chutná? Jo, která příchuť vám chutná? Napište mi to prosím dolů do komentářů. 50, 50. Pojď, couvej. Děkuju, 8400 damage. Stále někde 9,5, která nesvítila. A je tady někde ta 2,5,7. Vlastně ani si nepamatuju, kolik měl hápek. Ta 9,5 bude samozřejmě plná, protože nesvítila. Ale bylo by dobrý, kdyby stála někde úplně... Nemá kill, má kill, takže asi jako hraje. No, bude tady někde na tom balkonku. Já si pamatuju, to už je strašně dlouho, kdy takhle jsme jeli... A byli jsme tady s gulášem, trošku jsme bumbali. Přiznám se, byli jsme trošičku na káry. A že si vezmeme klasickou 183, ne? Prostě my vždycky, když jsme se ožrali s gulášem, tak jsme hráli 183. Oni afk, a teď si to nechá domířit. Hele, hledáme. Možná tu štiku? Jo. Mňaminy. Desítka je tam. Hele, 9,5 je teda, 9,5 je u nich. Je to 12,11. Což, dobrý, hele, 9,5 dostává. Tady nás samozřejmě furt svítí ta 257, ale jo, hele, my chceme živáčka tamhle, my chceme živáčka, on samozřejmě musí vědět, že nejčumíme, ne, pic, další šestovek docela dobrý, třikrát jsme dostali, ten karavan nabíjí hodně rychle, pojď mi na jednu chvilku si tak jako lituju, nebo já jsem hrál ještě v dobách expení, kdy jsem přeskakoval karavana, když to jako nebyl v uvozovkách tak dobrý, on dostal prostě zlepšení, že jo, dostal to dělo, že jo, lepší outfit, ale tohle, co, čas, bohužel tam jsme si mlítali jako blázen, tak zatím teda darujeme svoje hápka karavanovi, ale bylo by dobrý, aby na něj aspoň někdo najel, bohužel teda 9,5 týpe našeho typa. Tady bychom potřebovali, aby nám někdo sakra pomohl. Dobrý, hele, Veka mu ji asi zřejmě nakouřila, napumpovala. A nebo měl takhle ty hápka celou dobu. Tak, samozřejmě svítíme. No ale teď už jsme ho típali. Rychle dopředu, protože možná tady 9,5 se bude otáčet a bude chytit na nás. Máme krásných 10800 damage. Je tady a dal nám po damage, my jsme měli brutální štěstí. Ale jakože brutální. Brutus brutální. Tak a teď možná tu kopuli. Ukážu. Zahraj si na guláše, kámo. 700. Ale jako dobrých 700, jako nenejdeš jen tak 700, že jo, samozřejmě. Couvačka, on jde proti nám, tady přijede TS5, takže pojď farmi si TS5. Narvi to do té TS5 a můžeme vjet. Dělej, narvi to. Dobrý, a jedem, pojď. Teď si to přesně chceš dávat. Vytlačujeme ještě TS5, tak to má být, prostě jsme největší hulváti. Ale hele, to ukazuje modrý, ta zelený, pardon, modrý, 886, ještě takhle jako na závěr, do vaničky T95. No. Co říkáte na páteční prasárnu?
Prostě já těm lidem někdy fakt jako závidím. Nemůžu si pomoct, ale fakt jim někdy závidím. 12,5 tisíce damage, 6 kilíčků. No a my se jdeme podívat, jak to vypadá to papíře. Má tam za to emečko, to je snad samozřejmost. Největší damážos a Top Gun, za těch 6 kilíčků. A má tam celkově 31. 31 kritičáků. Tady škoda, že mi prostě jako ty kritičáky neukáže, co přesně, jako podívej se jo. Bača tady dostal 7. 4 dostal ten karavan, že jo. 4 to se, tak ty šli jako na jedničku, že jo, prostě. Au, au, au. Suma sumárum, 12 447. Téměř, samozřejmě, 10 000 rozdíl mezi první a druhou pozicí. Což už je fakt jako excelentní. U nich teda prasátko, ta 9.5, karavan si tam docela, ale je pravda, že něco si nafarmil i do nás, to AMXO, jak měli taky docela jako mizerný tým, něco jako my. 17, 14, 8, viděli jsme, že to, co jsme neprobili, tak jsme dávali za 600, takže to je taky sympatický. No, jako jo prostě, když si chceš jako tak jako zlepšit náladu a říct si, že máš špatný den, pusti něco takového a zjistíš, že den může být i veselý. Když stojíš to fávu samozřejmě. Ok, děkuju moc, že jste se koukali a budu se na vás těšit asi příště u dalšího videa nebo streamu. Čágo.